Jeho pozornost se obrací k nejobyčejnějším věcem, nejběžnějším přírodním jevům, k cyklickému rytmu přírody. Právě v nich shledává podstatu bytí. Tam se totiž odehrává každodenní zápas člověka, jeho život. Právě tohle odhalování a pokus o zachycení podstaty lidské existence skrze ukotvení v krajině, domově, bude hlavním principem veškeré další Reinkovy tvorby. Únava, tíseň z matky, kde který krok je vratký. Kam prchli andělé? Měl Kain už v lůně matky znamení na čele a osten Abelova vraha. Šat v krvi zčervená, zrada zalká, otcův žal, ozvěna, mrak a dálka. Jediná oknem nesvítí do spánku ani do díla, jen do duše chce zářití, jež v čekání se schýlila. Jediná hvězda neplane do díla ani do spánku, jen do čekání, než, pane, síť rozestřeš. Smrt červánků. Vidím hvězdy, tuším lípu. Volám ptáky procitání, zrní údivu jim sypu. Jdou bičů pěšiny a vedou z párů stopy v sad, který večer zalil kalich anděla. Z lirického já hlásajícího se stává lirické já komentující. Básník se smířil s lidským údělem a teď jen tiše čeká. Voná noc a veliká prostírá se v chudém kraji. Děti na žebř vylézají jako andělé. Stoh slámy temně hřeje pod hvězdami. Krajina nebo prosté věci denního života dostávají neočekávanou zázračnou dimenzi, kterou lze zachytit jen na chvíli, v okamžiku mezi bděním a sněním. Já bych chtěl mezi námi uvítat slečnu, tedy doufám, že to je slečna, Anetu Masarykovou z Třince, která se stala 25. 000. návštěvníkem této výstavy.